Častokrát jsem si položil otázku, zda se lidé alespoň tu a tam pozastaví nad nesmírným významem určitých snů a nad tajemným světem do něhož sny náleží. Zatímco valná část našich nočních vidin patří mezi pouhé, fantasticky vykreslené odrazy našich zážitků z dob bdění, v rozporu s tím, co míní Freud, s tím svým dětinským symbolismem, pořád zde ještě zbývají ty, které svou nadpozemskou a étrickou povahou nepřipouštějí obvyklá vysvětlení a svým nejasně vzrušujícím a zneklidňujícím účinkem nám umožňují kratičké záblesky vědomí do sféry duchovní existence, jež je neméně důležitá než tělesný život a přesto od něj oddělena téměř nepřekonatelnou bariérou. Na základě svých zkušeností vůbec nepochybuji o tom, že člověk při ztrátě pozemského vědomí žije opravdu jiným, netělesným životem, velice odlišným od života, který známe. Životem z něhož nám po probuzení zůstanou jen nepatrné a zcela nezřetelné vzpomínky. Z těchto zastřených útržků můžeme sice mnohé vyvodit, avšak pramálo dokázat. Můžeme se jen dohadovat, že duch a hmota nemusí být ve snové existenci stejné, jak je zná pozemské bytí, a že čas a prostor tam nemusí existovat tak, jak je chápe naše bdělé já. Někdy si myslím, že tento duchovnější život je naším pravým životem, zatímco naše pozemské bytí, na němž si tolik zakládáme, je jen podružný, či možná dokonce zdánlivý jev. Jednoho zimního odpoledne na přelomu let 1900 a 1901, když jsem se nechával unášet mladickými představami podobného druhu, přivezli do státního psychiatrického ústavu, v němž jsem sloužil jako začínající lékař, muže, jehož případ mě od té doby neustále pronásleduje. V dokumentaci byl veden pod jménem Joe Slater či Sledr a vypadal jako typický obyvatel Keckilských hor, jako jeden z těch primitivních odpudivých potomků koloniálních rodin, které následkem téměř 300 leté izolace v zapomenutých horských usedlostech zdivočeli a zdegenerovali, místo aby se rozvíjeli jako jejich šťastnější příbuzní v hustě osídlených krajích. Mezi těmito podivnými lidmi, kteří jsou přesnou obdobou úpadkové bílé spodiny na jihu, neplatí zákony ani morálka, a jejich mentální úroveň je zřejmě všeobecně nižší než u jakékoliv jiné skupiny Američanů. Joe Slater přišel do ústavu pod ostražitým dozorem čtyř státních policistů a byl označen za velice nebezpečného jedince. Když jsem ho však tehdy poprvé spatřil, nepředvedl nic, co by svědčilo o jeho sklonech k násilí. Byl sice spíše vyšší než střední postavy a měl pevnou tělesnou stavbu. Avšak bledá, ospalá motř jeho úzkých vodnatých očí, zanedbaný řídký žlutý plnovous, který si nikdy neholil a apaticky pokleslý dolní retmu dodávali absurdní výraz nevinné přihlouplosti. Nikdo nevěděl, kolik mu je let, neboť u lidí jeho druhu neexistují žádné rodinné záznamy ani stálé rodinné svazky. Ale už mu ustupovaly vlasy a měl skažené zuby. A tak vrchní lékař zapsal, že mu je asi čtyřicet. Z lékařských a soudních spisů jsme se dozvěděli vše, co jsme k jeho případu potřebovali znát. Tento muž, tulák, lovec a trapper, byl v očích svých primitivních společníků odjakživa považován za podivína. V noci obvykle spával déle, než bylo běžné, a když se probudil, hovořil často o neznámých věcech a to tak záhadným způsobem, že i v srdcích lidí bez fantazie dokázal vyvolat strach. Jeho jazyk nebyl nijak neobvyklý, neboť onen muž nikdy nemluvil jinak než hrubým nářečím svého okolí. Intonace a celkový ráz jeho projevu však dosahovaly takové divokosti, že ho nikdo nedokázal poslouchat bez obav. On sám býval obvykle stejně vyděšený a zmatený jako jeho posluchači. A hodinu po probuzení zapomínal všechno, co prvé říkal, nebo alespoň všechno, co bylo příčinou jeho litaní a znovu upadal do celkem za to příjemného stavu otupělosti, v němž běžně se trvávali ostatní horalé. Čím byl Slater starší, tím častěji a intenzivněji poránu blouznil. A asi měsíc před jeho příchodem do ústavu se udála ona strašlivá tragédie, kvůli níž ho zavřeli. Jednoho dne kolem poledního po hlubokém spánku, do nějž namol opilý viskou, upadl den předtím asi v pět hodin odpoledne, se náhle probudil za tak příšerně nelidského řevu, že to k jeho chatrči přivolalo několik sousedů. Vyběhl z toho zavšiveného brlohu, v němž přebýval se svou rodinou, stejně podivínskou jako on sám, vrhl se do sněhu, rozhodil ruce a začal vyskakovat do výše. Vykřikoval, že se musí dostat do jakéhosi velikého obrovského srubu se zářící střechou, stěnami a podlahou, kde zní hlasitá hudba přicházející z Dva celkem urostlí muži se ho pokusili uklidnit. On se však rval jako zuřivý šílenec a dál vykřikoval, že musí najít a zabít jistou věc, která září, chvěje se a směje. Když nakonec jednoho z mužů, kteří mu bránili v pohybu, srazil náhlým úderem k zemi, vrhl se v ďábelském vytržení krvežíznivě na toho druhého a nelidsky řval, že vyskočí vysoko do povětří a spálí všechno, co se mu postaví do cesty. Rodina a sousedé se v panice rozprchli. A když se ti odvážnější z nich po chvíli vrátili, Slater byl ten tam. A na místě byla jen hrůzná, beztvará hmota, která ještě ani ne před hodinou byla živým člověkem. Nikdo z horalů se Slejtra neodvážil pronásledovat a pravděpodobně by uvítali, kdyby venku umrzl. Když však o několik dní později uslyšeli ze vzdálené rokle jeho křik, pochopili, že se mu nějakou záhadou podařilo přežít. A že se ho tak či onak budou muset zbavit. Sestavili ozbrojenou pátrací skupinu, z níž se stal, ať už jejím původním záměrem bylo cokoliv, legitimní oddíl šerifa, neboť jeden z málo oblíbených státních policistů náhodou pátrače spatřil, položili několik otázek a nakonec se k ním připojil. Třetího dne našli slejtra v bezvědomí ležet v jednom vykotlaném stromu a odvezli ho do nejbližší věznice, kde ho jakmile přišel k sobě, vyšetřili soudní psychiatři z Albany. Slater pro ně měl jednoduchý příběh. Řekl, že jednoho dne vypil příliš mnoho alkoholu a když zapadlo slunce, šel spát. Probudil se ve sněhu před svou chatrčí, ruce měl skrvavené a u nohou mu ležela znetvořená mrtvola jeho souseda Petra Slejda naplněn hrůzou, utekl do lesů, v nejasné touze uniknout násilnému výjevu, jehož byl jistě původcem. Zdálo se, že ničeho dalšího si není vědom a ani odborný výslech vyšetřovatelů nic nového nepřinesl. Té noci spal Slater klidně a druhý den ráno se probudil bez příznaků čehokoliv neobvyklého. Až na jistou změnu výrazu. Doktor Barnard, který pacienta sledoval, měl dojem, že se mu v bledě modrých očích myhnul podivný záblesk a že jeho ochablé rty se sotva postřehnutelně semknuli, jako by činil inteligentní rozhodnutí. Ale když se ho na to zeptal, Slater znovu upadl do obvyklé prázdné otupělosti a pouze opakoval, co řekl již předchozího dne. Třetího dne ráno dostal první záchvat. Začal ve spánku jevit známky neklidu a pak ho posedla taková zuřivost, že bylo zapotřebí společného úsilí čtyř mužů, než se podařilo nasadit mu svěrací kazajku. Psychiatři mu velice pozorně naslouchali, neboť Slater vybičoval jejich zvědavost na nejvyšší míru sugestivními, leč většinou rozporuplnými a nesouvislými příběhy. Blouznil tak téměř 15 minut – Bláblil svým zaostalým nářečím o zelených světelných palácích, o vesmírných oceánech, o podivné hudbě a přízračných horách a údolích. Ale nejvíc hovořil o jakési tajemné zářící bytosti, která se třásla, chechtala a vysmívala se mu. Ta neurčitá mocná bytost mu zřejmě strašlivě ublížila. Jeho toužebným přáním bylo zabít ji a triumfálně se jí tak pomstít. Aby ji dostihl, vzlétne prý do propasti prázdnoty a spálí každou překážku, jež se mu postaví do cesty. Tak zaníceně hovořil. A pak náhle bez přechodu zmlkl. Šílený žár v jeho očích pohasl, a Slater se nechápavě podíval na své vyšetřovatele a zeptal se, proč ho svázeli. Doktor Barnard. Mu uvolnil kožené popruhy a znovu je utáhl až večer, kdy se mu podařilo Slejtra přesvědčit, aby si je nechal sám pro své dobro nasadit. To už Slejtr připustil, že občas divně mluví, ačkoliv neví proč. Během týdne se dostavili další dva záchvaty, ale doktoři se z nich mnoho nedozvěděli. Dlouze se zamýšleli nad zdrojem Slejtrových vidin. Vzhledem k tomu, že neuměl číst ani psát a patrně ani nikdy neslyšel žádnou pověst či pohádku, jeho ohromující představivost se zcela vymykala rozumu. Bylo více než zřejmé, že jeho představy nemohou pocházet ze známých mýtů či románů, protože ten nešťastný pobloudilec se vyjadřoval výhradně svým vlastním primitivním způsobem. Blouznil však o věcech, jimž nerozuměl a které neuměl vysvětlit. O věcech, které prý zažil. A o nich se dozajista nemohl dozvědět prostřednictvím žádného normálního souvislého vyprávění. Soudní psychiatři se brzy shodli na tom, že celou událost zapříčinili ony, neobvyklé sny. Sny tak živé, že se mohou na určitou dobu zcela zmocnit bdělého vědomí tohoto v podstatě duševně zaostalého člověka. Slater byl s patřičnými formalitami postaven před soud za vraždu a pro nesvé právnost byl sproštěn viny a předán ústavu, v němž jsem já zastával tak skromné postavení. Už jsem se zmínil, že se neustále věnuji úvahám o snovém životě. A můžete tedy usoudit, s jakou dychtivostí jsem se oddal zkoumání našeho nového pacienta, jakmile jsem se dopodrobna seznámil s okolnostmi jeho případu. Nejspíš ve mně vycítil jistou míru náklonosti, nepochybně podle zájmu, jež jsem nedokázal skrývat a podle vlídnosti, s jakou jsem mu pokládal otázky. Ne, že by mne poznával během svých záchvatů, kdy jsem bez dechu hltal jeho výlevy, zmatené sice, avšak nadané kosmickou obrazností, ale poznával mne ve svých klidných hodinách. Sedával u zamřížovaného okna, Pletl košíčky ze slámy a vrbového proutí a snad se trápil touhou po svobodě v horách, ze které se už nemohl těšit. Jeho rodina ho nikdy nepřišla navštívit. Nejspíš do svého čela prozatím přijala někoho jiného, jak to bylo u primitivních horalů zvykem. Postupně jsem nad chorobnými fantastickými představami Joea Slatera žasl stále víc. Ten muž, byl sám o sobě na žalostně nízké duševní a vyjadřovací úrovni, ale jeho zářivé, titánské vidiny, ač popisované barbarským, nesouvislým jazykem, byly nepochybně výplodem zcela výjimečně nadané mysli. Často jsem se v duchu ptal, jak může chabá představivost zdegenerovaného obyvatele Katskylu vykouzlit obrazy jejichž pouhé nahlédnutí, svědčí o skryté jiskře génia. Jak může přihlouplý zálesák myslet na ty skvostné říše nadpozemského jasu a prostoru, o nichž Slater blábolil v zuřivém delíriu? Byl jsem stále více přesvědčen, že v tom zuboženém člověku, jenž se přede mnou choulí, spočívá neuspořádané jádro něčeho, co přesahuje mé chápání a co je zcela mimo možnost pochopení mých lékařských a vědeckých kolegů, kteří mají sice větší zkušenosti, ale mnohem menší představivost. Pořád jsem však z toho muže nemohl dostat nic určitého. Vše, co jsem dokázal zjistit, bylo, že Slater se v jakési polohmotné snové skutečnosti toulal či vznášel zářivými fantastickými údolími, poloukách, zahradách, městy a světelnými paláci nějaké nekonečné lidem neznámé říše. V tomto světě nebyl venkovským primitivem, ale důležitou bytostí plnou života. Pohyboval se pyšně a vladarsky a byl podroben pouze svému úhlavnímu nepříteli. Tento nepřítel byl zřejmě bytostí viditelnou, avšak éterickou. A podle všeho se nepodobal lidskému plemeni, neboť Slater o něm nikdy nehovořil jako o člověku, nýbrž výhradně jako o věci. Tato bytost Slaterovi způsobila nějakou strašlivou nevýslovnou újmu, kvůli níž ten šílenec, byl-li to skutečně šílenec, prahl po pomstě. Ze způsobu, jakým Slater narážel na jejich vzájemné potýkání, jsem usoudil, že se s tou zářící bytostí střetl na stejné úrovni bytí, že ve snové skutečnosti je on sám zářící bytostí téže podstaty jako jeho nepřítel. Slater tento dojem potvrzoval častými zmínkami o létání prostorem a o spálení všeho, co se mu postaví do cesty. Právě okolnost, že své představy vyjadřoval těžkopádnými, zcela nevhodnými slovy, mě nakonec přivedla k závěru, že pokud ona snová skutečnost opravdu existuje, myšlenky se v ní nepřenášejí prostřednictvím mluvené řeči. Co když se snová duše obývající toto zaostalé tělo Zoufale snaží vyjádřit věci, které příliš prostý, koktavý a hloupý jazyk není schopen postihnout. Co když před sebou mám projevy duše, jež by mi ono tajemství vyjevili, kdybych pochopil, jak je odhalit a číst? Starším lékařům jsem nic neřekl, protože lidé ve středním věku jsou skeptičtí, cyničtí a neochotní přijímat nové myšlenky. Kromě toho mě ředitel ústavu nedávno svým otcovským způsobem varoval, že jsem přepracovaný a moje hlava si potřebuje odpočinout. Už dlouho chovám přesvědčení, že lidské myšlenky se v podstatě skládají z pohybu atomů či molekul, který lze přeměnit na vlnění nebo na záření, jako je třeba teplo, světlo nebo elektřina. Toto přesvědčení mě brzy dovedlo k úvahám o možnosti telepatie. Či mentální komunikace za pomoci vhodného přístroje. A ještě jako student jsem zhotovil řadu vysílačů a přijímačů, již připomínali ona těžkopádná zařízení používaná v bezdrátové telegrafii v dobách před vynálezem rádia. S jedním kolegou jsem tyto přístroje vyzkoušel, ale nedosáhli jsme žádných výsledků. A tak jsem je spolu s dalším podobným harampádím brzy odložil stranou prostříčka příhodu. Nyní, veden nesmírnou touhou proniknout do snové skutečnosti Joea Slatera, jsem přístroje znovu oprášil a několik dní je zpravoval. Když byly opět smontovány, nevynechal jsem jedinou příležitost, abych je vyzkoušel. Kdykoliv Slater dostal záchvat zuřivosti, přiložil jsem na jeho čelo vysílač a na své přijímač. Přičemž jsem neustále jemně ladil různé předpokládané vlnové délky mentální energie. Měl jsem jen matnou představu o tom, jakým způsobem myšlenkové věmy, pokud budou úspěšně přeneseny, vyvolají v mém mozku inteligentní odezvu, ale byl jsem si jist, že je budu schopen rozpoznat a vyložit. Proto jsem v pokusech pokračoval, ale nikomu jsem neobjasnil jejich podstatu stalo se to 21. února 1901. Té osudné noci jsem byl silně rozrušený a zmatený, protože navzdory skvělé péči, které se mu dostávalo, Joe Slater nepochybně umíral. Možná, že příliš postrádal svobodný život v horách. Možná, že jeho rozbouřená mysl se stala jeho zaostalé tělesné schránce příliš nebezpečnou. Tak či onak plamínek života v jeho těle skomíral. A jakmile se setmělo, upadl do neklidného spánku. Tentokrát jsem mu nenatáhl svěrací kazajku, jak bylo zvykem, když spal, protože jsem viděl, že je příliš slabý, než aby mohl být nebezpečný, i kdyby se v pominutí smyslu před smrtí ještě jednou probudil. Umístil jsem však na jeho a svou hlavu čidla svého kosmického rádia. nevzdává je se v tom krátkém čase, který mi zbýval naděje na první a poslední zprávu ze světa snů. V celé byl s námi ještě jeden průměrně vzdělaný ošetřovatel, jenž nechápal účel přístroje a jehož ani nenapadlo plést se do mých záměrů. S přibývajícími hodinami jsem pozoroval, jak mu těžce klesá hlava a on usíná. Ale nerušil jsem ho. Ukolébán pravidelným oddechováním obou mužů, zdravého i umírajícího, jsem o chvíli později usnul i já. Probudila mě zvláštní lirická hudba. Všude kolem zněly vášnivé akordy, melodické vibrace a extatické harmonie a před mým okouzleným zrakem se strhla ohromující podívaná dokonalé krásy. Kolem místa, kde jsem se jakoby vznášel ve vzduchu, zářivě planuly stěny, sloupy a architrávy z živého ohně a vyrůstaly vzhůru do klenby nekonečně vysokého chrámu nepopsatelné nádhery. Do velkolepých výjevů toho honosného paláce se mísily, či spíše je tu a tam v kaleidoskopickém víření nahrazovaly letmé pohledy na rozlehlé pláně a čarokrásná údolí, vysoké hory a lákavé jeskyně, na přírodní scenérie obdařené všemi půvaby, jež byly mé okouzlené oči sto pojmout. A všechno to bylo stvořeno z nějaké zářivé, éterické, tvárné entity. Jež v sobě obsahovala stejné množství ducha jako hmoty. Uvědomil jsem si, že klíč k těmto čarovným proměnám se nachází v mém vlastním mozku, protože každý obraz, který se mi naskytl, byl právě tím obrazem, jejíž si má roztěkaná mysl nejvíce přála spatřit. Necítil jsem se být v této Elizejské říši cizincem neboť všechny ty obrazy i zvuky mi byly známé. Tak jako tomu bylo po nesčetné věky odedávna a jako tomu bude i po celé věky budoucí. Pak ke mně připlula zářivá aura mého světelného bratra. A vedla se mnou rozhovor. Duše s duší. V tiché a dokonalé výměně myšlenek. Chvíli jsme takto pluli. Ale pak jsem si začal uvědomovat, že předměty kolem nás blednou a pohasínají, jako by mne nějaká síla volala zpět na zemi, kam se mi vůbec nechtělo. Bytost vedle mě zřejmě také pocítila tu změnu, neboť postupně ukončila svoji řeč a chystala se opustit scénu. Rozplývala se mi před očima jen o něco pomaleji než okolní předměty. Vyměnili jsme si ještě několik myšlenek a já jsem pochopil, že můj zářivý druh a já jsme byli povoláni zpět do zajetí, ačkoliv můj světelný bratr již naposled. Velice brzy, za necelou hodinu, odloží můj druh ubohou tělesnou schránku a bude svobodný, aby mohl pronásledovat svého utiskovatele po mléčné dráze a okolních hvězdách až na samé hranice nekonečna. Hluboký otřes oddělujeme poslední dojmy z pohasínající světelné scenérie od náhlého, poněkud zahanbeného procitnutí. Narovnal jsem se na židli a spatřil jsem, že umírající se na lůžku neznatelně hýbe. Joe Slater se v skutku probouzel, pravděpodobně naposledy. Když jsem se podíval pozorněji, spatřil jsem na jeho voskově bledých tvářích temné skvrny, které tam nikdy předtím nebyly. I jeho rty vypadaly jinak. Byly pevně sevřené, jako by uzamčené silnější vůlí, než byla Slejtrova. Obličej měl stále strnulejší, oči zavřené a hlava se mu na polštáři neklidně zmítala. Nevzbudil jsem spícího ošetřovatele, ale znovu jsem muže na lůžku upevnil čelenku svého telepatického rádia, jež se mu poněkud svezla, abych zachytil vzkaz na rozloučenou, který snad bude chtít předat. Náhle obrátil obličej přímo ke mně. Otevřel oči a já na něj zůstal hledět v němém úžasu. Muž, který býval Joe'em Slaterem, prostáčkem z Catskillu, na mne nyní hleděl zářivým, pronikavým pohledem očí, jejichž šmotř, jako by se mírně prohloubila. V tom pohledu nebylo ani stopy pošílenství nebo duševním postižení a já jsem mimo veškerou pochybnost chápal, že se dívám do tváře, za níž se skrývá živá mysl vyššího řádu. V tom okamžiku si můj mozek uvědomil, že na něj působí nějaký stálý vnější vliv – Zavřel jsem oči, abych mohl hlouběji soustředit své myšlenky. Joe Slater je mrtev. V podivném děsu jsem pohlédl na lůžko umírajícího ale jeho modré oči se dál klidně dívaly z tváře, jež byla oživena inteligentním výrazem. Neboť nebyl schopen unést živou mysl kosmické bytosti. Jeho omezené tělo nevydrželo proces vzájemného působení kosmického a pozemského bytí. Na to v něm bylo příliš mnoho ze zvířete, a příliš málo z člověka. Avšak díky jeho nedokonalosti si mě objevil. Neboť kosmické a pozemské bytosti by se správně nikdy neměly setkat. On v mém zajetí trpěl každičký den po dobu 42 vašich pozemských let. Jsem bytostí, jakou se ve svobodném, bezesném spánku stáváš i ty. Jsem tvůj světelný bratr a odedávna s tebou proplouvám zářivými údolími. Není mi dovoleno, abych tvému bdělému pozemskému já řekl o existenci tvého pravého já. Ale všichni jsme tuláci po nedozírných vesmírech a cestovatelé napříč věky. Mohu napřes rok přebývat v Egyptě, jejíž vy nazýváte Starým, či v kruté říši Čančan jež bude podle vás nastolena až za tři tisíce let. Ty a já jsme společně opustili světy, jež obíhají kolem rudého Arkturu, a přebývali jsme v tělech hmyzích filozofů, kteří pyšně žijí na čtvrtém Jupiterově měsíci. Jak málo toho ví pozemské já o skutečném životě a jeho rozměrech. Skutku, jak málo by toho raději mělo vědět pro svůj vlastní klid. O utlačovateli nemohu mluvit. Vy, pozemšťané, bez děky cítíte jeho vzdálenou přítomnost. Vy, kteří jste bez hlubšího vědění dali tomu blikajícímu světlu jméno Algol. Ďábelská hvězda. Marně jsem po celé věky toužil utlačovatele porazit. Byl jsem zadržován břemenem těla. Dnes večer odcházím jako nemezis, chystající se na spravedlivou, plamenou a skázonosnou pomstu. Popatři na mne na obloze, tam poblíž ďábelské hvězdy. Na další slova mi nezbývá čas. Tělo Joe Slatera chladne a tuhne a jeho zaostalý mozek přestává být naladěn podle mého přání. Na této planetě si byl mým jediným přítelem. Jedinou duší, jež mě vytušila a vyhledala ve schromlém těle, již spočívá na tomto lůžku. Znovu se setkáme. Snad v zářících mlhovinách Orionova pásu, snad v pustých pláních předvěké Ázie, snad v zapomenutých snech dnešní noci, anebo v jiné podobě za mnoho věků, kdy po sluneční soustavě nezůstane ani zrnko prachu. Přenos myšlenek náhle ustal a bledé oči snícího muže, čím mám spíše říci mrtvého, začaly nabývat skelného výrazu. Na půl omámen jsem přistoupil k lůžku a nahmatal slejtrovo zápěstí, ale bylo chladné, stuhlé a bez pulzu. Už tak synalá tvář ještě více zbledla a široké rty se rozevřely a odhalily odporně vykotlané stolečky primitiva Joe'a Slatera. Přetáhl jsem přes ohyzdný obličej pokrývku a vzbudil jsem ošetřovatele. Pak jsem odešel z cely a tiše zamířil do svého pokoje. Nevýslovně jsem toužil po okamžitém spánku, z něhož bych si nepamatoval žádné sny. A poenta? který ryze vědecký příběh se může pochlubit takovým vypravěčským účinkem. Neučinil jsem nic jiného, než že jsem přednesl jisté věci, jež považuji za fakta a nechávám na vás, ať si z nich vyberete, co uznáte za vhodné. Jak už jsem řekl, můj nadřízený starý doktor Fenton popírá, že by cokoliv z toho, co jsem mu svěřil, mohlo být skutečné. Ujišťuje mne, že jsem se nervově zhroutil a že jsem bezpodmínečně potřeboval dlouhou, placenou dovolenou, již mi tak velkoryse udělil. Přísahá na svou lékařskou čest, že Joe Slater byl obyčejný dementní paranoik, jehož fantastické představy jistě pocházely z přihlouplých venkovských povídaček, již se dědí z pokolení na pokolení i v těch nejomezenějších komunitách. Přes všechna jeho ujištění však nemohu zapomenout, co jsem spatřil na obloze tu noc po Slaterově smrti. Abyste mne však nemohli obvinit z podjatosti, musí závěrečné svědectví pocházet z cizího pera. Snad vám takto připravím poentu, kterou očekáváte. Následující řádky budíš citovány doslovně ze zprávy o hvězdě Nova Perzei z díla význačné astronomické autority profesora Gareta P. Servise. Doktor Anderson z Edinburgu objevil 22. února 1901 na obloze nádhernou novou hvězdu. Nachází se v blízkosti Algolu, kde dosud nebyla žádná hvězda pozorována. Během 24 hodin nabyla nova takového jasu, že zastínila kapelu. Během jednoho či dvou týdnů viditelně pohasla a po několika měsících téměř přestala být pouhým okem pozorovatelná. Podle předlohy Howarda Philipse Lovecrafta v překladu Zdeňka Ličky četl Petr Šmíd. Hudba Marek Mrkvička, zvuk František Šec, režie Luboš Kučera.